třetího a asi i závěrečného dílu z hry BMX Boy. Já nevím, jestli si to pamatujete, ale minule, tak mi tady nešla vůbec vidět ta 9, nebo nevím, co to bylo za to, ale myslím si, že 9. Tak kámoš mi to ukázal na jeho tabletu, jak to udělal, jsem se ho zkusil, nešlo mi to, potom jsem přišel domů, tak jsem si to jen tak pro srandu zkusil a ono to vyšlo, takže jsme v posledním levelu a jdeme na to. Tak já už jsem si tady samozřejmě taky zkoušel a tady ten level není taky úplně lehký. Nebudu vám lhát, není lehký. Tak si zkusíme zahrát a potom bych tady umřel jsem. Potom bych tady tu sérii už minisérii bych už ukončil. Ne, tady jsem to pokazil. Tady to se pamatuju. Tady totiž musíte tam sjet a rychle vyskočit. Sjet, vyskočit. Super. Jo, srdíčka. Ne, já ji nevzal. Já jsem nevzal srdíčka. Hop, dobrý. Jo, máme. Jo, dobrý, checkpoint. Tak, super. Jo, tyjo, zatím se dá. Chtěl jsem říct, že zatím se daří a nedaří se. Tak. Jinak určitě mi potom napište do komentářů level fail. Ne. Tak dáme checkpoint, když můžeme. Určitě mi potom napište do komentářů, jestli znáte nějakou jinou hru. A opravdu mi pište, já chci točit jako to, co vás baví. Takže pokud vás bude bavit, já nevím. Já tady teďka umírám nějak. Pokud vás bude bavit Angry Birds, tak budu natáčet Angry Birds. Tak asi máme další problém. Já jsem to normálně nedal. Tak jsem tady. Udělal jsem ten level, nebo ten hnusný skok jsem udělal. Pokročil jsem o jeden checkpoint a jo, zatím to jde, to by se mohl dokončit. Pokud tady nějak blbě lachtan, nebo buď lachtan nebo tuleň, nepamatuji si. Jo, a dal jsme to, což je super, sice nedostaneme asi ani jeden achievement, ale dokázali jsme to. To je pro nás důležité. Tak, jdeme na další level. Jakože jste nic neviděli. Tak, hop. Ne! Ježmarja, já jsem úplně z toho nervózní, abych to nepokazil a sousedí si teďka asi užívají slavnostní, nebo já nevím co. Tak, orel. Další orel. Dobrý. Checkpoint, super. Se zase daří. Ať se mi zase jasně. Tady jsou prostě dvě fáze, které se furt střídají. Jednou se daří, po druhý ne, po třetí jo, a po čtvrtý zase ne. Mám ještě jednu hru, kdybyste nenapsali do komentářů, tak mám ještě jednu hru v záloze. Jmenuje se Medex. Myslím. Doufám, že to čtu blbě. Když tak mě v komentářích opravte. A já jsem umřel. Tak jo, dostal jsem se sem na tato místo a zkusíme to teda znova. Na tady ten checkpoint, tak, hop. Jo, dobrý. Jo. Dáváme, jo, and, super, easy. Takhle, easy to nebylo, vy jste to neviděli, on byl střih, ale já jsem to asi tak 20krát ještě zkoušel. Nebudu vám lhát. A počkat, teď si musíme jo, dobrý, dal jsme to. Tady ty bodláky vůbec nemám rád. No, tady ty taky ne. Tak. Skáčem. Jo, jinak, psali jste mi pod jedno video, myslím si, že Kačka Valičková, doufám, že jí nebude vadit, že jí takhle to pozdravím do videa, nebo že jsem řekl její jméno, ale mi napsala, ať natáčím vlogy. Určitě se budu snažit. S Lukášem už máme jako jeden tag já jsem zase umřel. S Lukášem máme jeden tag roztočený a máte se na co těšit, protože já vám to nebudu říkat. Sakra. Máte se na co těšit. To je jediné, co vám řeknu. Tak, ho. Jinak pokud jste tady ještě noví, tak rozhodně dejte odběr, ať vám neunikne nic. A jak tak na to koukám, tak jestli umřu, tak bude střih. Jo, já to dám
jedno srdíčko, musím to dát. Já jsem vyskočil, to je chyba. Koule, dobrý. Jo, dobrý, dáváme to. Ne, jo. A nevím, jak jsem to dal, ale dal jsem to. To je důležitý. To je na tom ta pozitivní věc. Ne, jo. Já už říkám ne a ono... Tady byl end a my jsme to nedělali. Tak jo, tak asi střih. Tak jo, jsem zpátky, ještě jsem se tam nedostal na tamto místo, kde jsme byli, ale už jsem vám to chtěl jsem vám ukázat, že opravdu jsem si to tady nějak, a já za chvilku asi umřu, mám 2 srdíčka. Chtěl jsem říct jenom, že abyste viděli, že opravdu jsem to nějak neočural. Ono v té hře to ani nejde očurat, jo. Nebudu vám lhát, ale abyste to viděli. Vždycky se najde, ježišmarja, já jsem fakt, ale vždycky se tam najde někdo, kdo to bude hejtovat. Jako minule u komentáře už jsem ho zablokoval, takže vy ten komentář tam neuvidíte, ale někdo mi napsal nehezký komentář. Zveřejňovat ho tady opravdu nebudu, bych udělal jenom reklamu, ale prostě ne. Tak, jdeme na další level. A v jakém jsme levelu? 7. Hele, tak uděláme to do 10. levelu a asi to ukončíme už tu sérii. Přece jenom je to taková, není to, jako, je to jenom ukázka té hry, přece jenom. Já nevím tak, jak jsem pojmenoval tam ty díly, ale má to být ukázka, má to sloužit jako ukázka, takže abyste viděli, proto to vlastně točím, abyste tu hru poznali a po případě si ji zahráli. Tak, to je hustý. Tak jdeme, bychom to mohli dát. No jinak, pokud mě blbě slyšíte, tak už jsem teda zdravý, už nemám angínu. Pokud mě blbě slyšíte, tak máte pravdu, protože se mi tak malinko, ale fakt jenom malinko, se mi rozbil mikrofon. No, ne, já jsem se umřel. Nebudu to okecávat, prostě se mi rozbil mikrofon, takže jsem umřel, uděláme si ten level znova. A já to ani stříhat nebudu, protože vám chci říct, že myslím si, že další video asi ještě ne, ale to další už by mohlo být s novým mikrofonem. A ten mikrofon, tak to se mi nerozbil, jako že bych měl normální mikrofon, protože já to natáčím na tabletu. To mám mikrofon tady u toho tabletu, tak to, co mi natáčí ta aplikace, tak on na to prostě nějak teďka nefunguje. Takže abyste si nemysleli, že... Já nevím proč se mi to nejde, ta hra. A vypadá to, že za chvilku bude střih, protože už to tady mám docela dlouho. Já to nevím, jak to video bude dlouhý, ale chtěl bych nějakých 5 minut. To ne, to bude možná i delší. Tak. Jo. Jsme daleko docela. By to nechtělo Ježišmarja, tak teď jsem se fakt... Jo, checkpoint. Super. Ježi. Tak tady to nevím, jestli úplně dáváme. Jo, dobrý, dali jsme to. Hop. Hop. Tak. Jo, dali jsme to. Super. Tak jo, jdeme do 8. levelu. Teda uděláme to do 10. levelu a ukončíme slavnostně tuhle sérii. Tak. Na to. Prostě jsem umřel. Já se tomu vyjadřovat nebudu a radši. Debilní sněhulák, nemám rád sněhuláky. Zase! Já si to prostě uvědomím až pozdě, že tam mám udělat něco jiného. Tak teďka hop. A nevyskakovat. Až teď, jo. Překonal jsem tě sněhuláku. Ty dobrý? Proč říkám dobrý? Já pokaždé, když řeknu dobrý, tak to pokazím. No, teď to pokazím. Tak jo, lidi, bohužel, nebo bohužík, nevím. Prostě jsem ten level nedokončil, jsem furt na 8. levelu. Ona je tam prostě taková část. Uvidím, pokud
pokud budete chtít, tak to natočím ještě takový bonus, kdy vlastně to udělám, ale teďka bych chtěl teda slavnostně ukončit tuhle minisérii BMX Boy, takže já vám moc děkuji, jestli jste video dokoukali až do konce a pokud se vám líbilo, tak můžete dát like, jestli nemáte odběr, tak můžete kliknout na tlačítko odběr, napsat do komentáře, jakou hru bych měl natočit dál a uvidíme se u příštího videa, takže čau.